Američtí prezidenti, část 16. Ulysses S. Grant O osmnáctém prezidentu Spojených států se dodnes vedou mezi historiky polemiky. Žádný z nich ani v nejmenším nespěchybňuje jeho velmi významnou roli v bojích během občanské americké války, kdy byl vrchním velitelem všech armád Unie. Pochybnosti a polemiky vznikají při hodnocení Granta jako prezidenta USA, Avšak navzdory velmi kritickému pohledu mnoha historiků, kteří považují jeho volební období za jedno z nejslabších v amerických dějinách, jeho přítomnost v Bílém domě měla bezesporu stabilizující vliv v kritickém období Spojených států po konci občanské války, v době, kterou sami tehdejší politici nazvali rekonstrukcí státu. Mnoho velmi známých tehdejších osobností se potýkalo u veřejnosti, ať už s nadržováním severu, to pokud se jednalo o osobnosti pocházející z Unie, nebo s nadržování jihu, to pokud se jednalo o osobnost pocházející z bývalé konfederace. Ulysses s. s. Grant byl osobností uznávanou a ctěnou jak na severu, tam to bylo naprosto logické, ale stejně uznávan byl i na jihu, především co by skvělý vojevůdce a generál. Tehdy panovala doba, že jakákoliv necitlivost ze strany vlády a jakékoliv vzbuzení pocitu, že se sever mstí, aby mohl vyvolat nové a nelítostné povstání. Situace na mnoha místech byla doslova časkavá. Nejvíce tehdy celá země, a tím myslím jak sever, tak i jich, musela vyrovnávat s koncem staletého zaběhlého systému trokářství A nemilme se, u nás panuje všeobecné mínění, že otrokářský byl pouze jich a sever nikoliv, a to je naprostý omyl. Otroci byli rozeseti všude, jen na jihu kvůli ohromným plantážím jich bylo za prvé víc a za druhé byli vidět. Když to otroci na severu pracovali především v domech jako sloužící nebo v uzavřených manufakturách, takže nebyli tolik vidět ale faktem zůstává, že jich na severu bylo podstatně méně. A s koncem otroctví vystaly po celé zemi obrovské problémy, co s bývalými černými otroky. Samostatně žít naprosto neuměli. Byli navíklí sice dřít na plantážích či v manufaktuře, ale o schánění oblečení, živobytí, ale i peněz nutných k životu to neuměli. Nikdy to nepoznali. A největší problém byl v tom, že na jihu bylo velmi mnoho plantáží poničeno a ponecháno ladem. A na severu tolik práce pro bývalé otroky nebylo a nikdo, ani vláda, nevěděl, co s nimi dál. A tak se bývalí otroci združovali do gengů a živili se tím nejjednodušším způsobem, jaký, jaký znali, loupením, přepadáváním. A neštítili se prakticky ničeho. A již tehdy se mezi nimi objevili přirození vůdcové, Samozřejmě také bývalí otroci, kteří se nechávali hlasně slyšet žádostmi o stejná práva s bílými. Tento boj za občanská práva černochů pak trval dlouho a vyvrcholil až v 60. letech minulého století, kdy byla zrušena segregace, aby se nyní, jenomže v opačném garde, objevila v USA opět, kdy se klade narozeným bílým dětem v současné době za vinu, že se narodili jako bílé a již jen tím si podle dnešních šílených zvyklostí ponesou celoživotní trauma. Bláznivý svět tehdy, ale i dnes. V době prezidentování Julise se se doslova enormně rozmohla korupce a velmi často veřejností otřásaly skandály. Snad jediný z tehdejších vrcholných politiků, kteří se, který se nenechal korumpovat a korupci odmítal, byl právě prezident Grant. Bohužel i on udělal velikou chybu, kterou mu současní historikové silně vyčítají, a to, že se proti korupci nepostavil mnohem razantněji a tvrději. Na druhou stranu nejnovější studia tehdejších dokumentů ukazují a zdůrazují to, čeho Grantova administrativa dosáhla v rámci rekonstrukce stát. Jeho osobní a silná podpora volebního práva Černochů to se ještě mohl používat výraz Černoch, a podpora jejich uplatnění v obsazování veřejných pozic byly sice zpočátku na jihu konstatovány s nenávistí a Grant tam startil mnoho sympatizantů, ale později mu jeho postoje získali respekt i na jihu. To bylo především proto, že se na druhé straně silně zasazoval za to, aby i černoši za trestné činy byli přísně trestáni a nebylo jim nic promíjeno. Takže podívejme se na tohoto prezidenta poněkud podrobněji. Ulysses Grant se narodil 27. dubna 1822 a zemřel 23. července 1885 v Point Pleasantu v Oháju. Teda narodil se v, v Oháju a zemřel Mont McGregor ve státě New York. V 17 letech se hlásil na vojenskou akademii West Point, ale měl potíže se tam vůbec dostat. Problematická totiž byla jeho malá výška. Byl přijat pouze na přímlupu a pomoci kongresmena Tomase L. Hemera a stal se kadatem, tedy studentem této vojenské akademie. A jsem u jedné zvláštnosti tohoto prezidenta a to je jeho jméno. Když jsem říkal v minulém části, že od rodičů dostal jméno Hiram Ulysses, ale historie je zná jenom pod jménem Ulysses S. Grant. Jak je to možné? A co znamená ona zkrátka středního jména S? A to má na svědomí právě kongresman Hammer. Ten jej do akademie nominoval totiž pod jménem Ulysses Simpson Grant. Kde vzal onoho Simpsona, nevíme. Ale víme, že sám Grant proti této změně jeho jména protestoval. Ale státní byrokracii porazit nedokázal. Zkrátka, řekli mu, jednou si zapsán takhle a tak to i zůstane. A zůstalo. Proto i nadále Grant tohoto jména užíval, ale nikdy jej nepsal celé, Nejbrž jen onu zkrátku S. Nikdy nepsal Simpson. Nějak válně se mu na akademii nevedlo. Studium ukončil v roce 1843 na 21. místě z celkového počtu 39 frekventantů, tedy nic moc. Ovšem získal si tam velkou reputaci jako vynikající jezdec. Byl zkušeným jezdcem a taky naprosto nebojácný. A s tímto renomé vstoupil do pozdějšího života a právě zde na akademii si navykl pít alkohol a kouřit doutníky. Oboje v ohromném množství. Traduje se, že si později, to už jako prezident, objednal deset tisíc doutníků, tlustých doutníků a během pěti let je totálně zlikvidoval. Možná i toto nemístné kouření. Traduje se, že i za občanské války neudělal bez doutníků a zásobu whisky ani krok a dokonce se v noci přibudil, aby si zapálil. Tak to vše vedlo k tomu, že později onemocněl rakovinou hrdla. Ale to je ještě daleko. A pak, bylo to 22. srpna 1848, se oženil s Julie Box Dentovou. Z níž měl čtyři děti. Nejprve se jako voják zúčastnil mexicko-americké války, kde sloužil pod dalším skvělým generálem a pozdějším prezidentem Zachary Taylorem a pak i dalším skvělým vojevůdcem generálem Winfieldem Scottem. Osobně se zúčastnil mnoha bitev a byl dvakrát vyznamenán za statečnost. Po konci Mexické války na tom nebyl grand dobře. Byl převelen do pevnosti v teritoriu Washington, kde měl funkci zcela nevýznamnou. Byl proviantním důstojníkem. Měl tak nízký plat, že za ním ani nemohla přijet manželka, i když byla zrovna těhotná s již druhým dítětem. A zůstala tak na krku rodičů. On by jí totiž s těmi dětmi neuživil. Později byl povýšen na kapitána, ale ani zvýšený příjem neumožňoval příjezd manželky. Aby peníze nějak vyřešil, začal při službě podnikat, ale zkrachoval. A přišel ještě i o to málo, co měl. A pak začal bezuzně pít. A bylo to znát na službě. Nakonec dostal Ulysses s. s. Grant nůž na krk. Buď soud a vojenské vězení, nebo odchod z vojska volil odchod. A sedm let se mu vedlo zle. Mnoho toho neuměl. Pomáhal rodině v obchodě, neúspěšně zkoušel roli realitního agenta a poměrně hodně se v této době zadlužil. Všechno se změnilo se začátkem občanské války. Byl povolán jako severán zpět do služby, ale vzhledem k jeho pověsti fungoval pouze jako verbíř mladých adeptů v Illinois. Tamní guvernér však dospěl k názoru, že bývalý žák a absolvent prestižní akademie vojenské West Pointu, to byla to v té době nejprestižnější vojenská škola v USA, a je dosud, by měl dostat důležitější roli. A také 17. června 1861 povýšil na plukovníka jezdectva a dostal vlastní oddíl. A Grant se osvědčil. Takže již 7. srpna téhož roku jej guvernér povýšil na brigádního generála dobrovolník. Guvernér měl skvělý odhad. Grant hned v únoru 1862 dobil dvě silné pevnosti konfederace. Byla to pevnost Fort Henry a Fort Donelson v Tennessee. U této pevnosti byl tak dobrý, že se svým malým oddílem jezdectva dobil celou pevnost a zajal kompletní posádku jížanů o síle 12 000 mužů a dokonce na velení Jižní konfederační armády požadoval okamžitou a bezpodmínečnou kapitulaci. To se sice nedočkal, samozřejmě, ale získal si tím ohromnou popularitu mezi severskou veřejností, pro kterou se zakrátko stal národním rýnou. A Grant to dokazoval. Začátkem dubna 1862 byl překvapen mnohem silnější armádou jižanského generála Alberta Sidney Fonstona, a byl přinusen u Shilohu k bitvě. On se chtěl vyhnout. Podle všech regulí měl drtivě prohrát. Ale Grantovi se podařilo během jižanského útoku své pozice udržet a druhý den, byť početně slabší, neočekávaně převzal iniciativu a nakonec z této bitvě zvítězil. A nebyla to bitva ledazjaká. Bitva u Šajlohu se stala nejkrvavější bitvou celé občanské války. Na obou stranách této řeži, spíše však masakru, zemřelo po 25 tisících mužích na každé straně. Raněných pak bylo mnohonásobně víc. Již nikdy v celé válce, ani v bitvě v nejznámější bitvě u Ketisburgu, neproběhla tak krvavá bitva. A veřejnost mu opět aplaudovala. Ovšem... Vojenské unijní velení bylo jiného názoru. Vyčítalo Grantovi příliš mnoho mrtvých. Jeho přímý nadřízený generál Henry V. Halek jej na několik měsíců zprostil velení nad zbytkem Grantovy armády a velení převzal sám. Tehdy chtěl uražený Grant z armády odejít a zůstal jenom na přímluvu svého přítele, dalšího skvělého vojevůce, generála Williama T. Shermana. Mimochodem, po tomto generálovi byly pojmenovány tanky teda americké armády za druhé světové války, kde také byly nasazeny v Evropě. Do funkce velitele jedné z unijních armád se vrátil až poté, co byl Halek jmenován vrchním velitelem všech unijních vojsk. A tak nastaly chvíle pro generála Grenta. V letech 1862 až 1863 dobyl opět několik ženských pevností zvítězil v důležitých bitvách, přičemž bitvě u Vigburgu použil neobvyklé taktiky. Pevnost Vigburg byla jedním z hlavních opěrních bodů ženské armády. Byla postavena na vysoké skále na ostrohu, obklopená řekou s mnoha mrtvými říčnými rameny, takže se k pevnosti nebylo téměř možné se dostat. A přitom svými mohutními děly pevnost kontrolovala nejen říční cestu, ale i silnice vedoucí kolem ní která byla jednou z hlavních zásobovacích tepen unijní armády. Grant měl za úkol pevnost dobít a nevěděl jak. Až posléze přišel na způsob, který byl naprosto ojedinělým. Svou armádu sousedil opodál pevnosti, vybudoval dělostřelecké šance a z dálky ostřeloval. Přitom ale povolal unijní námořnictvo, které přivezlo dostatek zbraní, hlavně děl, a zároveň ukryl lodě za ostrohem, kam pevnostní děla nemohla střílet. Se svými muži pak obsadil všechny zásobovací pozemní trasy vedoucí k pevnosti a námořnictvo likvidovalo všechno zásobování po řece. Do pevnosti vedla i železnice, proto Grant dobil a obsadil železniční úzel v městě Jackson a odřízl i tuto možnost zásobování. Velitel pevnosti a posádky John C. Pemberton se snažil prorazit ale v hlavní bitvě narazil na spojené pozemní a námořní unijní síly a byl poražen. Grant dobil i další opěrné body, například město a pevnost Champion Hill a totálně Pembertna odřízl od okolního světa. Po šesti týdnech spojeného pozemního a námořního útoku se pevnost 4. července 1863 vzdala. Tato operace je považována za jednu z nejdokonalejších v celé vojenské historii vůbec a až do vylodění v Normandii za druhé světové války to byla největší obojživelná operace v americké vojenské historii. A zatím vším stála strategická genialita generála Julise S. Grenta. Ten pak v čele stále větší a mohutnější armány dobil několik významných strategických míst, vítězně vybojoval mnoho bitev, a vždy se vyznačoval až bůldočí zarputilostí a vůli po vítězství, čímž nakazil i své vojáky, takže se Grantova armáda stala snad nejlepší unijní armádou. To vše přinutila prezidenta Lincolna, aby jej 2. března 1864 povýšil na generál poručíka a o pouhých deset dní později se stal na rozhodnutí kongresu Grant vrchním velitelem všech severních spojeneckých armád Spojených států amerických. A jako velké zadoustí učenění bylo, že se jeho podřízením stal i generál Halleck, který jej předčasem po nejkrvavější bitvě občanské války suspendoval. Pravdou je i to, že se Ulysses S. Grant Halleckovi nějak nemstil. Jako vrchní velitel si dal za úkol zničit největšího rivala Konfederenčního generála Lee, e, Lee a vymyslel proto koordinovanou taktiku. Do té doby operovala každá armáda se svým velením samostatně, bez jakékoliv koordinace s ostatními unijními armádami. A právě toto Grant změnil. Vypracoval se svým štábem souhrn všech koordinovaných operací. Které museli jednotliví velitelé armád dodržovat, čímž totálně zaskočili konfederační armády a to nakonec vedlo k vítězství u Gettysburgu. Grant prosadil takzvanou totální válku, což nakonec vedlo k poslední bitvě generála Roberta Lee u Apomata, Apomatoxu 9. dubna 1865 a nakonec ke kapitulaci generála Lee okamžitě po líhově kapitulaci došlo k vraždě prezidenta Lincolna a Ulysses S. Grant byl pocněn tím, že směl kráčet spolu s nejvýznamnějšími muži USA vedle rakve prezidenta. Jakmile byla sepsána kapitulační dohoda s následným řešením situace po válce, byl Grant kongresem povýšen do hodnosti General of the Army, což odpovídá dnešnímu čtyřvězdičkovému generálu. Tedy armádnímu generálovi. Do této absolutně nejvyšší vojenské americké hodnosti Grant jmenoval někdejší viceprezident a po smrti Rinkolna i současný prezident Andrew Johnson 25. července 1866. Při prezidentských volbách byl Grant vybrán jako republikánský kandidát a prakticky neměl konkurenta svého protikandidáta Horácio Seymoura totálně porazil. Vždyť byl národním hrdinou a to Amerika vždycky hodnotí. Faktem ale je, že do svého prezidentského úřadu si Ulysses S. S. Grant přinesl jen naprosté minimum politických zkušeností, ale i velmi malý politický talent. Pokud vůbec měl nějaký a ten talent zkrátka neměl na to, aby řešil politické situace. Poprvé nastoupil do funkce 4. března 1869 a jeho viceprezidentem se stal Schuyler Colfax. Ve druhém období pak Henry Winelson se stal viceprezidentem. Naprosto stejná situace nastala při jeho druhém zvolení do prezidentské funkce. Prakticky neměl konkurenceschopného protikandidáta. Bylo to tím, že byl velmi milován národem, i když politici měli vůči němu stále větší výhrady. Jenomže postavit se proti národnímu hrdinovi se v té době rovnalo politické sebevraždě. A to vše i přesto, že jeho obě období byla přímo zaplavena skandály a korupcí. Podívejme se na některé z nich. Například takzvaný Sanborský incident, při kterém vyplynul na povrch ohromný úplatkářský skandál s US, tedy s americkým státním zástupcem Cyrus, i Scofieldem, Cyrus i Schofilde, který bral prachy a snad ani neděli nesvětil. Dalším skandálem, který byl, by, by, schopný prezident udusil zárodku, byl tzv. skandál Whisky Ring, při kterém vláda přišla o více než 3 miliony dolarů, vybraných zdaní zásluhou vládních korupčníků úředníků. jejich čele stál tehdy Orville i e. Bebkuk, sekretář prezidenta, který unikl policejnímu a soudnímu vyšetřování kvůli veliké defraudaci jenom díky generálnímu pardonu právě prezidenta USA Julisese S. Granta. Jenom něco později, o málo později, propukl další skandál tentokrát s grantovým ministrem války, který byl William V. Belknap, který byl vyšetřován a odhalilo se, že bral velké úplatky při prodeji tzv. Native American Trading Post, tedy státní pošty pro domorodce. Nakonec byl minister usvědčen, odsouzen a musel být vyměněn. Přestože dodnes neexistují důkazu, že by se sám Ulysses S. Grant podílel na korupci svých podřízených, nezaujal proti jejich nekalé činnosti jasné a pevné stanovisko, i když byli usvědčeni soudem. Stejně tak měl velmi nešťastnou ruku při výběru svých spolupracovníků. Většina z nich se mu jen vetřela do přízně, aby mohla cucat ze státního cecíku a Grant to nedokázal rozeznat. Zároveň si znepřátelil po dobu své funkce půdce politických stran, když mnoho úřadů rozdal jenom svým přátelům a politickým podporovatelům, za kterými neochvějně stál, i když se naprosto neosvědčili, nebo proti ním byla vznesena žál závažná obvinění, která se ukázala být založená na pravdě. Jednou z výjimek byl ministr zahraničí Hamilton Fish z New Yorku. Jehož neschopnost volala až do nebe a prezident ho musel odvolat. Když tohoto ministra doslova zavalili různé skandály. Na druhé straně, i přes tyto korupční skandály a neschopnost prezidenta je razantně řešit, dokázal Julis S. S. Grant přenést Spojené státy přes velmi citlivé období tzv. rekonstrukce státu, jak už jsem o tom hovořil, po konci občanské války. Zatímco v roli vrchního velitele unijních vojsk těsně po válce, Bránil déle než rok propuštění jižanských zajaců z lágrů, to aby si jeho kamarádi stačili rozebrat nejdůležitější majetky na jihu. Později, jako prezident, již omezil počet unijních vojsk na jihu na nejnižší možnou míru, a to jen proto, aby vojsko dohlíželo na dodržování práv jižních černochů a zamezil násilným činům ku Klux Klanu. Tak ono to s ním bylo složitější s tím Ku Klux Odmočme na chvilku od prezidenta Granta a podívejme se právě na Ku Klux Klan. Ku Klux Klan, častěji označovaný jen KKK, tedy KKK česky, je název celé řady bývalých, ale i současných tajných a militantních organizací, Původně pocházejících z jižních států USA. První dvě slova názvu jsou odvozena od řeckého slova kyklos, tedy kruh. Poslední slovo je převzato ze Skotska, kde byl klan těsnou kmenovou pospolitostí svázanou pokrevními svazky a nezrazovali se. Ze Skotska také přejali jižanští obyvatelé způsob svolávání družiny či klanu a to pomocí zapáleného dřevěného kříže. Titul největšího náčelníka klanu byl v celé Unii znám jako Velký čaroděj. Vůdcové v jednotlivých státech se nazývali Velkými draky, v okresech pak Velkými obry a místním organizacím KKK velili Velcí kyklopové. Celé tajné impérium pak členové nazývali neviditelným impériem. Ku Klux vznikl ve městě Pulasky ve státě Tennessee hned po občanské válce v roce 1866 a zakladatelem byl Nathan Bedford Forrest. U tohoto právníka se sešlo několik vysloužilých válečných veteránů vysokých důstojníků z armády konfederace, a několik mladých bělochů z místní honorace a rozhodli se založit organizaci, která bude bojovat proti zrovnoprávnění černochů a hlavně proti jejich násilné činnosti proti bělochům, která byla převážně severskými úředníky, jen laxně vyšetřována, pokud vůbec byla vyšetřována. Členové klanu, vyzbrojení puškami, vycházeli v noci v bílých dlouhých rouchách, nahoře za špičatělých, a chytali provinivší se černochy, nebo i ty, o kterých se jen domnívali, že se provinili násilím, především na bílých dívkách a ženách a na odlehlých místech je věšeli. Zároveň podezřelým černochům z násilí odepírali volební právo a někdy byl dokonce takovýto černoch podezřelý z nějakého především násilného činu proti ženám, zavražděn přímo před volební místností. Hlavně se však KKK zaměřoval na ochranu převážně bílých vdov a dětí před násilím zdivočilých propuštěných černochů, kteří se neštítili téměř ničeho. Je popsána celá řada postižení černochů, kteří znásilnili i několik žen a dívek, samozřejmě bílých, během jednoho dne. Tajní členové KKK být přes den vše jenom sledovali. Nesměli se prozradit. Na to si v noci obléchli svá roucha, provinil se, kterého vždycky některý z členů v civilu tajně sledoval, chytili, odsoudili a pověsili. U jeho obydlí pak zapálili červený kříž. Zpočátku se stávalo, že noc co noc hořelo po celých jižních státech několik křížů najednou. Za nedlouho přinesla činnost KKK výsledky. Černoši se začali strašně obávat napadnout jakoukoliv ženu či dívku, či vyloupit farmu, kde byly jen ženy. Věděli, že jen málo komu z nich by se KKK podařilo uniknout. Na přelomu století začal vliv ku Kluxkanu slávnou. Vrátili se přeživší jíjanční muži ze zajateckých lágrů, vdovy se opět provdali, a útoku Černochu rapidně ubylo. A také začal sílit vliv běložské nadvlády. A to nejenom v jižních, ale i v severních státech USA. I když bylo dodatkem ústavy zakotveno volební právo Černochů, zavedla se tzv. volební daň, kdy každý volič musel zaplatit poplatek a Černoši bez práce samozřejmě peníze neměli. A pak se zavedlo další opatření, takzvané zkoušky vyspělosti, při kterých byl volič komisí přeskoušen ze svých znalostí. Samozřejmě, že nevzdělaní černoši, vždyť většina z nich neuměla ani číst a psát, v těchto zkouškách neuspěla a volit proto nemohla. Tato opatření byla velmi účinná. Činnost KKK pomalu ustala, ale znovu objevení nastalo po první světové válce, kdy se vraceli z vojny černoští vojáci se změněnou myslí, kdy se domnívali, že opět smějí všechno a opět se začalo loupit, krást a znásilňovat. A jelikož mezi černoským obyvatelstvem byla bída, loupilo se tam, kde byl majetek, tedy u Běloch. A stejně tak se především znásilňovaly bílé ženy a dívky, i když se to nevyhnulo ani černoškám, ale Bělošky je lákali víc. A navíc se černoši dostávali i na různé, předtím naprosto nemyslitelné pozice. Například i mezi policisty. A jejich myšlení se změnilo. K lepšímu. I nyní začal Ku Klux úřadovat. V současné době je napříč celými USA jedna organizace Ku Klux naprosto tajná. Je tvořena malými, vzájemně na sobě nezávislými skupinami. Policejní složky například v roce 2017 odhalily, že takovýchto tajných skupin je minimálně 29. V současné době řádění přesného opaku Kuklukskanu, tedy skupinami BLM, zapříčinilo, že se skupiny Kuklukskanu ještě více uzavřely do utajení a čekají na dobu, kdy opět začnou s údery. A zpět k prezidentovi Grantovi. A právě prezident Ulysses S. Grant prosazoval, dodržování práv Černochu především na jihu a vydal výnos o pronásledování policie členy KKK. To znamená, že policajti musí pronásledovat Ku Klux V letech 1869 až a 1871 pak podepsal zákony, které zaručovaly volební právo Černochům a zakazovali oni zkoušky z vyspělosti, a zároveň potírali vůdce Ku Klux Klan. V roce 1870 pak byl přijat 15. dodatek ústavy USA, který zaručoval právo volební právo Černochů i ústavou. Za vlády prezidenta Grenta bylo do Unie v roce 1876 přijato, přijato Colorado. V zahraniční politice bylo největším úspěchem Grantovy vlády takzvaná Washingtonská smlouva se Spojeným královstvím, která byla vyjednána snad jediným skvělým ministrem zahraničí, kterého Grant měl, a to právě Hamiltonem Fishem. Zároveň v tém, že roce usiloval, aby, teda Grant, aby USA koupilo Santo Domingo, ale kongres mu tento záměr neschválil. Tak, popravdě řečeno, zatímco i ve druhém volebním období lid, který neznal podrobnosti, Granta neustále miloval a ctil, tak zcela opačně tomu bylo u kongresu USA a senátu USA. Ulysses S. Grant původně zamýšlel kandidovat i po třetí, neboť to tehdy ústava nezakazovala, i když se to zatím v historii USA ani jednou nestalo. Ale od svého záměru Grant upustil poté, co se proti jeho kandidatoře vyslovili velmi tvrdě obě komory parlamentu. A pak došlo k tomu, co se tedy událo poprvé v historii, ale co se posléze stalo normou, která se ukázala v celé nahotě při posledních prezidentských volbách USA, tedy v roce 2020. V roce 1876 pravděpodobně došlo k prvnímu případu zmanipulování prezidentských voleb, kdy se rozhodovalo mezi dvěma kandidáty. Hayesem a Tildenem. Končící prezident Grant veřejnost uklidňoval tím, že svolal na rozhodnutí o vítězi voleb federální komisi. Nevyšetřila vůbec nic, samozřejmě. O prezidentu Grantovi bylo známo, že často navštěvoval Viarský hotel, aby unikl stresu Bílého domu. Jenomže Foyer, to je původně francouzské slovo, anglicky se to řekne lobby, tedy foyer se anglicky řekne lobby, tak tam se ho obvykle snažilo dostihnout velkého, velké množství lidí. Kteří něco chtěli a kteří chtěli získat vliv, aby se jim jednalo o kšefty a peníze. A prezident je nazval zatracenými předsálníky. A samozřejmě anglicky řekl lobbysty. Pro anglištináře celé souhosloví zní Dem lobbyists. A tak vznikl název pro tyto lidi, který se používá dodnes. Zatracení lobbysté, že? Má to původ u prezidenta Grenta. Za jeho vlády vznikly tyto nové instituce. Ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo pošt, úřad generálního státního zástupce, generální úřad obrany a civilní obrany. Po rozhodnutí, že již do třetího volebního klání nepůjde, Ulysses S. S. Grant hodně cestoval a sepisoval rozsáhlé paměti. Pouhý týden po dokončení svých pamětí 20. července 1885 zemřel právě na karcinom rtano A tak skončil národní hrdina občanské války, lidem milovaný a politiky zavrhovaný prezident, který byl mnohem lepším vojevůdcem, nežli politikem a prezidentem. Tak už to někdy bývá. A my se nyní podíváme na 19. prezidenta USA, kterým byl Radford B. Hayes. Nebo Hayes. <kly> Zatímco o některých prezidentech je materiálu tolik, že je musím pečlivě vybírat, aby povídání o nich nebylo příliš dlouhé, o jiných prezidentech se nerozumíme téměř nic. A přesně tento případ je 19. prezident USAHS. Narodil se 4. října 1822 v Delaware v Ohio a zemřel 17. ledna 1893 ve Fremontu, taktéž v Ohio. Narodil se do poměrně bohaté rodiny a vystudoval dvě vysoké školy. Nejdříve dokončil v roce 1842 školu Gambier a poté vystudoval práva na Harvardu. Jako právník pracoval ve velké právnické společnosti, kde se začal zajímat o politiku a posléze v době občanské války se stal i vojákem. No, kdo by se s ním nestal, že? Ovšem o úspěších na bojišti a slávy zřejmě nějak nezářil neboť o jeho vojenském působení nejsou žádné záznamy. Do historie vstoupil tento prezident tím, že jeho volba byla poprvé evidentně zmanipulovaná a to už jsem říkal. Podivný a pro Evropana nepochopitelný způsob volby prezidenta tak velké země, jako jsou USA, je postaven na volitelích. Už jsem o tom hovořil. Ti by měli ve svých obvodech plně akceptovat lidové hlasování, volby, plebiscit, a nebo taky prezidentské volby, jak chcete. Ti by měli ve své Původně bylo tvůrci tohoto systému, který měl eliminovat lidnaté státy, pokud by byli voleni přímý, přímým hlasováním, tedy jenom podle hlasů voličů, tak ty lidnaté státy by válcovaly ty méně lidnaté tak. A proto byl byli ten institut těch volitelů, a ten by měl hlasovat pro toho kandidáta pro kterého byla většina voličů z jeho obvodu. To se ale v tomhle případě nestalo. Nad svým protinkandidátem Samuelem J. Tildenem zvítězil Hayes o jeden jediný hlas volitele, a to i přesto, že Tilden získal celkově nadpoloviční většinu všech hlasů, lidových hlasů, a několik hlasů volitelů bylo nejen sporných, ale dokonce opačných, nežli vypovídali hlasy voličů. Znamenalo to, že volitelé nerespektovali vůli voličů a hlasovali podle sebe a podle politického zadání a nebo za veliké peníze. Tvrdí se, že právě tyto volby byly úplně prvními zmanipulovanými volbami v USA. A tvrdí to dokonce američtí historikové. Za celé jeho období od 4. března 1877 do 4. března 1881 prezident Hayes nic převratného neudělal. Ví se jen, že za jeho vlády bylo oficiálně ukončeno období tzv. rekonstrukce státu a rekonstrukce jich. Prezide viceprezidentem byl William A. Wheeler, ale ani on nebyl nějak významným politikem, který by se nezapomenutelně zapsal do dějin. Stejně jako prezident Hayes. A my se proto přesuneme ke 20. prezidentu USA, a tím byl James A. Garfield. A byl to druhý prezident USA, který byl zavražděn během své funkce po Abrahamu Lincolnovi, ale na rozdíl od Lincolna byl zavražděn až pod počátkem svého druhého od Lincolna, který byl zavražděn až počátkem svého druhého volebního období, James Garfield byl zavražděn po pouhém půl roku ve funkci. Nastoupil do funkce 4. března 1881 a zavražděn byl 19. září téhož roku, tedy roku 1881. Přesně byl ve funkci 6 měsíců a 15 dní. Zajímavé je i to, že ačkoliv byl střelen již 2. července, bojoval se zraněním až do onoho zmiňovaného 19. září, kdy boj o život prohrál. Další zajímavostí tohoto prezidenta byla jeho mimořádná inteligence, která se jen tak nevidí. Například uměl psát oběma rukama, což o to, to umí víc lidí. Ale například uh, Carl, uh, Leonardo da Vinci. Ale Garfield psal jednou rukou řecky a současně druhou rukou latinsky a navíc naprosto odlišné texty. A to, jak znáte mnoho lidí neumělo. Vím o jednom další a tím byl Leonardo da Vinci, který navíc uměl psát zrcadlově. Viceprezidentem Garfielda byl Chester A. Arthur, který po jeho smrti nastoupil na místo prezidenta. O jeho příběhu mnoho informací není Narodil se v Orange Township, než se město jmenuje Morlandales ve státě Ohio. Jeho otec zemřel, když mu bylo pouhých 18 měsíců a vychovávala jej pouze matka, která se již nikdy nevdala a přesto mladému Jamesy e, poskytla skvělé vzdělání. Pravdou ovšem je také, že jeho studia, ale i rodinu podporoval finančně jeho strýc. Ve funkci prezidenta nedokázal učinit nic. Teprve se s touto funkcí seznamoval, a ani jeho vražda neměla nic společného s politikou. Šlo o šílence. A jak k vraždě došlo? Právě toho 2. července 1881 odjel prezident Garfield se svým tajemníkem na nádraží Baltimore and Potomac Railroad. Když procházeli oba čekárnou, objevil se za prezidentem Charles Julius Gito, a bez jakýchkoliv slov vytáhl revolver a vystřelil. První kulkou příliš netrefil, prezidenta jen škrábla na paži. Gito vystřelil po druhé a zasáhl prezidenta dozad. Byl na místě zatčen a odvezen do vězení. Těž zraněného prezidenta odvezli do Bílého domu a přes deset nejlepších lékařů se snažilo najít v těle kulku, ale marně. Dokonce přizvali i vynálezce Alexandra Grahama Bella, který před vynalezl detektor kovu. Ale ani on nebyl schopen zjistit, kde se kulka nachází. Garfield pak absolvoval řadu operací, při kterých se lékaři snažili kulku najít, ale nenašli. Jenomže se příliš nedodržovala příšná hygiena a vůbec se nemyslelo na sterilitu nástrojů. A tak prezidenta Garfielda postihla infekce. Na ní pak umíral dlouho a bolestivě. Až při pitvě se zjistilo, proč nemohli lékaři kulku najít, stejně jako Bell s detektorem kolu, kovu. Byla vryta do páteře. Ještě jsem opomněl dodat, že prezident Garfield projevil přání být ošetřován doma a tak byl 6. září převezen do svého domu v Elborn ve státě New Jersey k manželce Lucrécii, se kterou měl sedm dětí. Je pohřben v Lake Lakeview Cemetery Clevelandu ve státě Ohio. V roce 1887 byl nedaleko kapitolu slavnostně vstyčen pomník prezidenta Jamesa A. Garfielda na jeho počest. Po něm nastoupil do funkce prezidenta USA jeho viceprezident, který se tak stal 21. prezidentem USA. Byl to Chester A. Arthur. Nebo Arthur. Nastoupil, budu to říkat tak, jak jsme zvyklí, Arthur nastoupil do úřadu bez voleb, jak je zvykem dle legislativy USA 19. listopadu 1881 a svou funkci ukončil dne 4. března 1885. A jak jsem již zjistil, ani tento prezident, který nastoupil do funkce po zemřeném prezidentovi předešlém, nebyl nijak významný. Dokončil sice volební období, ale dále již nepokračoval, i když se snažil získat kandidaturu i do druhého svého volebního období, jenomže to se mu vůbec nepodařilo. Za jeho působení se prakticky nestalo naprosto nic závažného, takže se zařadil mezi ty prezidenty, kteří patřili mezi nejslabší. A stejně jako v předešlých případech, kdy se ujal prezidentské funkce viceprezident, nebyl již nástupce do této funkce v tomto volebním období jmenován. To znamená, nebyl tam žádný viceprezident. Za zmínku snad stojí jen to, že za jeho vlády se velmi často měnili ministři. Tak například první ministr zahraničí James G. Blaine, Blaine, vydržel ve funkci necelý rok. Pak jej vystřídal Frederick T. Freelinghausen a ten vydržel do konce volebního období. Mnohem větší fluktuace byla na ministerstvu financí kde se během tohoto volebního období vystřídali hned čtyři ministři, stejně jako na postu ministra Poš. Z celé vlády USA byl ve funkci po celé volební období pouze ministr války Robert T. Lincoln. Jinak se na všech ministerstvech ministři často měnili, což nehovoří o tom, že by byl prezident opravdu schopný a silný. 21. prezident USA Chester A. Arthur se narodil 5. října 1829 ve Fairfieldu ve státě Vermont a zemřel 18. listopadu 1886 v New York City, samozřejmě ve státě New York. Předtím, než se stal viceprezidentem, byl advokátem, samozřejmě i důstojníkem a politikem. A to je asi tak vše, co lze o tomto prezidentovi říci. A my se spolu podívejme na dalšího již 22. prezidenta USA, kterým byl Grover Cleveland. U tohoto prezidenta došlo k další zvláštnosti. Byl to první prezident USA, který po svém prvním volebním období nezískal úřad po druhé nýbr s přestávkou. To se zatím nikdy nestalo. Další zvláštností bylo i to, že se do funkce prezidenta dostal poprvé od občanské války nikoliv republikán, ale demokrat. A ještě jedna zvláštnost. Jeho druhá manželka v jeho druhém volebním období, Frances Clevelandová, se stala ve svých 21 letech nejmladší první dámou USA v celé její historii. A ještě jedním činem se Cleveland nesmazatelně zapsal do dějin USA. Byl to právě on, kdo slavnostně odhalil Sochu Svobody a při jejím odhalení pronesl tato slova. Nezapomeneme, že si zde svoboda našla svůj dobov a její oltář nebude zanedbáván. Při uvědomění si, co se děje v současné době ve Spojených státech, tak tato slova prezidenta Clevelanda už neplatí. A ještě jedna zajímavost, o které se u tohoto prezidenta příliš neví. Mládí pracoval jako pomocný učitel ve Slepeckém ústavu a naučil se totiž, tudíž, tudíž se naučil se slepci jednat. V roce 1885 byl jeho viceprezidentem Thomas A. Hendrix, ale po osmi měsících úřadu zemřel, a další viceprezident zase již jmenován nebyl. Tento prezident do funkce nastoupil 4. března 1885. A končil 4. dubna 1889. Cower Cleveland se narodil 18. března 1837 v Caldwellu ve státě New Jersey a zemřel 24. června 1908 v Princetonu, opět ve státě New Jersey. Tento prezident se zapsal do dějin USA ještě jedním zápisem, a to povoláním. Kromě toho, že byl, ostatně jako většina prezidentů, advokát, nebyl však voják. Za to byl povoláním kat. Ano, přátelé, kat. A byl jediným katem ve funkci prezidenta USA. O nějakém velkém přínosu pro společnost se u něho nedá hovořit. Takže se není co divit, že svůj post po prvním volebním období neobhájil a do funkce nastoupil jiný kandidát, který jej porazil ve volbách. Jenomže nyní povídám, povídám o době, kdy se jaksi velkých jmen na prezidentském stolci nedostávalo. Nějak se v této době dobrých a výjimečných osobností nedostávalo. A tak po čtyřleté odmlce se tento prezident pustil do volebního klání po druhé a tentokrát uspěl a stal se prezidentem USA i po druhé. A právě tady si vzal svou druhou ženu, v 21-letou, která se stala historicky nejmladší první dámou Spojených států a Anály o ní hovoří jako o nesmírně krásné, ale pitomé ženské. Ještě na závěr dnešního povídání musím znovu připomenout, že v době, o které nyní hovořím, a to od prvního prezidenta USA George Washingtona, nebyl v platnosti dodatek ústavy, ve kterém se hovoří o tom, že jeden prezident může vykonávat svou funkci pouze dvě volební období. Tento dodatek platí až od doby po druhé světové válce. Tehdy žádné takové omezení neplatilo, ale zároveň se nestalo, že by se některému prezidentovi podařilo ve volbách zvítězit i po třetí. Ale popravdě řečeno, pokoušelo se o to jenom několik málo z nich. Podle tohoto dodatku může být prezident dvakrát, i když se nemusí jednat o takzvaný sendvičový mandát, tedy mandát hned po sobě jdoucí, ale může mít mezi těmito mandáty i časová prodleva. A právě toho, to se poprvé v historii USA podařilo právě prezidentu Krauru Clevelandovi. Ale my se příště budeme věnovat dalšímu, již 22. Již 23. prezidentovi USA, který Clevelanda na čtyři roky ve prezidentské funkci v Bílém domě vystřídal. Ale o tom si budeme povídat až příští týden.